Kámoškovi začneš právě a mě končí lár. Protože když máš, běží trojka. My běžíme taky. On co nadělá, že si pání Čapsen si půjčky dožijí. Tam platí míň a mohl si pořídit tuhle běhu. To má každý rok cávat míň a míň. A co si přijdeš? Chaque président est mental. Avec plaisir. Těžkosti s trávením. Není to jen vaše chyba, když máte pocit, že se vám děže? To mi jsi zvědavá? Mám co, jako motorkola a volantu jsem snad někde viděla, ne? Segra, zvedni se, aspoň trochu před cílí zájem.